Ahoj, vítám vás v novém díle Baví, nebaví. Dneska jsme to přesunuli ven, protože je krásně a nechceme být prostě strčený vevnitř, chceme s knihama jít prostě ven. A ty podmínky nejsou takový jako ve studiu, prostě fouká, je tady sluníčko, ale rozhodli jsme se to udělat trošičku zajímavější a jdeme rovnou na ty knížky. Jako první knihu tady mám Straku na šibenici od Daniela Petra. Tuto knížku už jste mohli vidět na Snapchatu Martinusu. Já jsem do ní strašně zamilovaná a podle mě je to jeden z příběhů jako roku a musím říct, že baví. Ale proč? Přijde mi, že ač je to de facto banální příběh vztahu otce se synem a nějakého jako lidského života, tak jsou tam odkazy na jiná literární díla, na výtvarné umění. Není to psáno úplně banálně, ale přesto to jednoduché je. Těžko se to vysvětluje, protože tahleta knížka, já si myslím, že tento příběh nemusí chytnout úplně každého, ale já jsem se ho zamilovala a hrozně se těším, až si to přečtu znovu. A za mě je to jazykovej skvost, i obrazovej skvost, ta obálka je krásná, takže baví. Tuhle knížku už jste mohli vidět v Čteme první, je to Dokonalý cizinec od René Knight. Tahle ta knížka mě taky strhla. Přijde mi, že to je přesně ten typ knížky, thrilleru, kdy nevíte, čemu věřit, kde je dobro, kde je zlo, kdo má pravdu, jak se to teda stalo, proč to tak je. U téhle knížky se strašně těžce popisuje, o čem třeba je, protože všechno už je trošku spoiler. Jenom chci říct, že posledních 20 stran na to budete koukat s otevřenou pusou, nebo aspoň já jsem koukala a přišlo mi to úplně skvělý. Navíc se mi i graficky hodně líbí tím, že to je udělaný jako proděravělý, jako film a celá ta knížka se podle mě moc povedla a baví. Jako další knížku tady mám Co mě naučil tučňák od Toma Michela. Já jsem tuhle knížku dostala s hrozně velkým očekáváním. Je to skvělý, je to rozkošný, je to úžasný a podívej se na tu obálku. Přesně tohle to mi k tomu bylo řečeno. Takže jsem přesně toto očekávání měla. Když jsem to pak četla, tak jsem měla pocit, že jsem trošičku tlačená do toho, že se mi to jako musí líbit. Tahle ta knížka je krásná, ale nemá v sobě podle mě nějaký trošku přesah. Prostě je to příběh o tom, když člověk zachrání tučňáka, jak s tím žije, co mu to přinese, co mu to nepřinese. Je to ale příběh i o životě v Jižní Americe, o cestování po Jižní Americe, což já jsem třeba nevěděla. A to mě v té knížce mile překvapilo. Pokud máte rádi takový jako příběh, co vám něco přinesou, pokud máte rádi zvířátka, pokud milujete tučňáky, tak je to nutnost. Za mě baví, ale čekala jsem od toho prostě trošku. Jako další knížku tady mám opět skvost, Sára Vybíralová, Spouš. Tato kniha získala minulý týden cenu Jiřího Ortena a já jsem se do ní začetla, v některých těch povídkách jsem se našla a já až tak moc povídkový sbírky nemusím, přijde mi, že většinou ten člověk jako vyhrabe něco ze šuflíku a teda to tak jako nějak dá dohromady, ale v tomto případě je to úplně skvělý. Co povídka, to prostě něco zajímavého a ta kniha, kromě toho, že teda mně přijde strašně krásně napsaná, má to takový poetický jazyk, útočí jak na takový jako člověka, co v tom hledá jenom příběh, tak na člověka, co v tom chce najít trošičku něco i jazykově zajímavého, takže to a navíc ta obálka i s touhletou jako zajímavou záložkou za mě super. Baví, doporučuji. Jako poslední knížku tady mám Neslyšno od Richelle Mead, což je autorka třeba Vampírské akademie. Já jsem se na tuto knížku těšila, protože jsem slyšela, že to je fantasy a líbil se mi hodně ten název. Bohužel to oproti těm knížkám, které jsem vám dneska ukazovala, trošičku pokulhává. Je taková jako banálnější love story trošku, s takovou jako silnou hrdinkou, která se rozhodne něco změnit, změnit přístup jakoby panovníka k jejich vesnici, kde oni neslyší a postupně ztrácejí i zrak. No, je tam, říkám, love story. Trochu mi na téhle knížce vadí konec, tím, že je to takové jako deus ex machina, že prostě najednou se něco stane a celý to nějak jako skončí. A já tyhle ty něco se stane a všechno se vyřeší, už prostě od antických děl moc nemám ráda. Takže furt je to na hranici, baví, ale není takový jako 100%. Doufám, že se vás nalákali nejenom na knihy, ale i na čtení venku. Budeme moc rádi, pokud nám pošlete vaše oblíbené místo, anebo nám napíšete vaše oblíbené místo. No a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!